Nazdar chcanky! Oprava užovčičky. Pan Oldřich z Dřenice koupil si nové střevíce. Stály ho 2400, stejně jako nová spojka dočistá. Však Psychopat to platí a v Užovce se to ztratí. Stačí povolit šrouby a reprák narvat do trouby. Užovko, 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 lásko má. Užovko, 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 jediná. Užovko, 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 lásko má. Užovko, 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 jediná. Holda je na auta odborník, jako byl na Hanku komorník. Takže užovka je v KO stavu a místo antifréze má šávu. Motůrku můj jediný, doktor Radko spojku vymění. Naše užovčička ta ožije a prezidenta Bejra přežije. Užovko, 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 lásko má. Užovko, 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 jediná. Uno duo, uno duo, uno duo, duo tre. A ty běž, Olánku, můj milovaný, do predele. Užovko, užovko, užovčičko, lásko má. Užovko,